Sluníčko, sluníčko, pan pojdi maličko, sedíš tu tu cesty, stane se neštěstí. Něco tě zajede, pelce, pelce, strejček, ní mrako, plši mraka daní. Ani nevíš, jak to šimra, když vylezeš pod lani, chodí. A skrkám poletí do nebe či do stromovky. Hádej, hádej, hádej po třetí. Nevím, nevím, nemám zdání. Počkej s nataženou dlaní. Snad se vrátí za chviličku. I ty malý popleto letí hledat o smoutečku. Nevrátí se, nevrátí se. Nevrátí se, nevrátí se, tak je to. Tak děkujeme, Zvědělka. A diváky prosíme, aby už teďko pozorně poslouchali a přemýšleli, komu dají svůj hlas v divácké soutěži. Děkujeme. Nyní vystoupí Axolotly a prosíme, ať se připraví Lebořiskej!